Ahoj, já vás tady vítám s Blérinkou a my vás jdeme pozvat na vánoční meet and greet, tedy respektive já, protože nevím, jestli Blérinka tam bude, ta asi ne. Každopádně zapište si, já už jsem to říkala v jednom videu, ale ráda bych vám to připomněla samostatnou pozvánkou 11.12., tedy příští pátek, v prodejně Žeja v Jindřichově Hradci, Masarykovo náměstí 1. Budu tam pomáhat s prodejem a veškerý výtěžek, který uděláme, tak půjde na OPS Borůvka, což je sdružení vlastně, který integruje tělesně postižení do společnosti, dává jim práci a je to vlastně velice obdivuhodná činnost, by se dalo říct, takže jsem strašně ráda, že já společně se Žejou můžeme tady tyhle věci pomoct. No a kromě toho, že tam teda budu já a budete se mnou moc popovídat, třeba vyfotit se, prostě budeme se moc pozdravit, já se na vás strašně moc těším, tak tam bude taky vaječňák, cukroví, koledy, no a ještě navíc úplně každý, kdo by se tam chtěl něco koupit, samozřejmě nemusíte, ale když budete chtít se tam koupit něco, třeba nějaký dáreček pro někoho nebo sami pro sebe, tak úplně každý, kdo tam nakoupí, tak nejen, že teda celý ten výtěžek půjde na tuhle dobročinnou věc, ale hlavně dostanete taky dáreček do 150 korun, dostanete masku pleťovou, já teda masky od Žeji mám strašně ráda, takže určitě se je na co těšit. No a 150 až 300 korun dostanete balzám na rty a nad 300 korun dostanete vánoční sprchovej gel, který já tady dokonce i mám, a to je teda, to jsou tyhle ty orange chocolate a gingerbread, jsou naprosto skvělý, já je teďko hrozně ráda používám. Takže si myslím, že to je úplně úžasná akce. Určitě se přijďte podívat, přijďte mě pozdravit, přijďte si třeba koupit nějaký dáreček, udělat si radost. Myslím si, že to je vážně super a strašně moc se na vás těším. Pátek 11.12. v Jindřichově Hradci v prodejně Žeja Masarykovo náměstí 1. To už je úplně všechno pro tohle rychlý video pozvánku. Mějte se zatím hezky a ahoj!